nás je. Přichází sultán Sulejman Khan. Svět se řítí do záhuby. Katové se zmocnili života chána Mustafy. Zapadlo krásné slunce, rovnováha je ta tam. Osmané se pod vodem stali spoluviníky hříchu. Lokmane! Výsosti. Zavolej Tašli Džaliho. Jak poručíte výsosti? Na co ty tady čekáš? Spolkl si jazyk, Tašli Džali? Tak mi odpověz.
Nevím proč. Takovému psovi jako si ty já nemám na co odpovídat. Dávej si pozor na jazyk, Jájo. Nezapomeň. Nemáš ani pozici, ani moc. Tak, jako jsem do pekla poslal Atmadžu, rád pošlu i tebe. Mahmude. Jeho výsost tě očekává, Jahjobej. Sultán je teď hodně citlivý, snaž se ovládat, Jahjobej. Pokud je ti život drahý. Když už na tomhle světě není princ Mustafa, jakou cenu má můj život? Dále. Výsosti. Ten žalospěv si psal ty? Možná, že tomu, kdo si jej přečte, pomohou verše ulevit od smutku a bolesti výsosti. Ale sám nevím, zda to stačí. Skláním se před vaší mocí výsosti. Nemohl jsem zemřít jako voják. Zemřu aspoň jako básník. Jsi velmi nadaný. Verše píšeš krásné. Tohle je tedy tvé poslání na tomto světě. Nevím, kdy a jakým způsobem ti Bůh vezme život, ale buď si jist, že zemřeš jako básník. Dokud já budu naživu, tak tě nikdo za tento žalospěv nebude smět ani soudit, ani tě nesmí potrestat. A teď odejdi a už se mi neukazuj.
Lidé jsou podrážděni, sultánko. Chraň Bůh, proč pak jsme šli ven? Lidé moc dobře vědí, kdo je co zač. Nic neudělají. Máhydevran se musí co nejdřív vrátit. Její stav mě děsí. Ráda bych jí pomohla utěšit bolest, ale nejde to. Doufejme, že jí pomohu jinak. Co uděláte, sultánko? Počkejte tady. Sultánko, už je to dlouho. Risteme, bereš si Díku i do lože? Před dveřmi máš stráže. Nikdy nemůžeš vědět, kdo je zrádce. Nikde se nemohu cítit bezpečně. Jak je Hirem sultán? Už lépe. Snaží se. Kvůli mně, Selimovi a Bejazidovi. Doufám, že bratři zůstanou v klidu a že matku nesklamou. Zbyli už jen oni. Nemohu bojovat. Musí být cesta. Jiná cesta není, Mirimano. Na konci všech je jáma. A v ní čeká smrt. Jeden prohraje, druhý bude žít. Jeden je Kain, druhý Vábel. Kdo zvítězí, to nám ukáže čas. Mirina Sahatun tedy víc nevydržela. Ať je jí země lehká. Amen. I Máhydevran na tom zle. Získává však sílu z bolesti. Touží se pomstit. Právě o tom jsem s vámi chtěl mluvit. Ristem Paša se schoval v paláci. Nemáte zprávy od Ahmeda Paši? Už dávno bylo vhodné, aby Ristem Paša konečně z paláce odešel. Sokolu tomu jistě zabránil. Ale co z toho? Ahmed Paša se již brzy vrátí zpět do sídla. A udělá, co je třeba. Jeho výsost zůstává v Amasii. V Amasii? Co je k tomu vede? Kdo ví? Možná se chtěl rozloučit se svým synem. Já už půjdu. Musím se připravit, než přijede Ahmed Paša. Kdyby cokoliv, dej mi vědět do Yenibahče. Hned se s tebou spojím. Dál. Vážený a ctěný princi. Buď vítán zpět, Ahmede Pašo. Každému se jen tak nepoštěstí být zástupcem jeho výsosti. Gratuluji. Jsem přesvědčen o tom, že se této pozice zhostíš se ctí. Děkuji za důvěru, princi. Těmito slovy jste svého sluhu Ahmeda potěšil. Dobrá. Jaké zprávy přinášíš? Jsme na cestě k uzavření míru se Safavidy. Tahmasp je ochoten udělat ústupky pro ukončení války. Jaké války, Ahmede Pašo? Vždyť v tom tažení nešlo o Tahmaspa, ale o mého bratra, jak víme. Jak se má jeho výsost? Vzkazuje něco? Prožil velmi těžké dny, ale teď už je v pořádku, je živ a zdrav. Osobně jsem mu referoval, jak dobře jste se zhostil svěřeného postu zástupce trůnu. Měl z toho radost. Jsi informován o povstání, které v Anatolii vypuklo po Mustafově smrti?
Vyslal jsem zprávy do provincií. Bejové se o vše postarají. Za vším nestojí pouze povstalci, ale vzpoura v Rumélii může být problém. V okolí Soluně prý se objevil falešný Mustafa. Snaží se verbovat vojáky. Říká se, že už jich je teď 5000. Falešný Mustafa? Je to nějaký podvodník. Říkají, že je to janičár, který o sobě tvrdí, že je princ Mustafa a že se mu podařilo přežít. Srocuje kolem sebe bezvěrce, kteří mu bohužel věří. Co bys doporučil udělat? Je nutné ten oheň uhasit, než bude ještě větší princi. Vše okamžitě prověřím a podám vám hlášení. Dobrá. Můžeš odejít. Princi, opatrně. Dávejte pozor, co komu říkáte. Ahmed Paša byl přítelem prince Mustafy, ale je dost těžké odhadnout, na čí straně bude teď. Jen aby se o tom, co říkáte, nedozvěděla jeho výsost. V téhle době nevíte, kdo je přítel a kdo nepřítel. Matko. Stále se zamýšlíš nad smrtí Mihrinisi Hatun, viď? Mahidevran. Pořád je v paláci? Od té události byla na ošetřovně. Celou tu dobu. Zbláznila se z toho. Fatma Sultán se o ní stará. Je u ní v komnatách. Je nemocná, jen leží. Dávno měla odsud odjet. Zůstává to jen proto, aby mi byla na očích. Zapomeň, matko. Nech to být. Jde o budoucnost. Čelíme obrovské hrozbě. Ahmed Paša přijel. Podpora Fatmy Sultán mu dodá nesmírnou odvahu. Rüstem Paša se musí brzy vrátit na své místo. Mihrimah. Ahmed Paša je vážený státní úředník. To, že má za ženu Fatmu Sultan, na tom nic nezmění. Dokud nám neubližuje, nechci si ho zbytečně popudit. A co bude s pozicí Rüstema Paši? Vyčkáme, Mihrimah. Nechci žádné hádky. Mám za sebou těžké období. Jsem unavená. Ty jsi toho sama svědkem. Sultánko? Oznamte ctěnému princi Bejazidovi a Fatmě Sultan, že jsem přijela. Jak poroučíte, Sultánko? Sultánko! Co tady děláte? Jak to, že jste přijela? Jak vidno, nic nevíš. Náš princ mě pozval. Psal, že mě chce mít zde. Hned, jak jsem psaní dostala, vyrazila jsem na cestu. Dále. Sultánko? Za chvíli přijdu, Gianfedo. Děti už se probudili? Ještě spinkají.
Před chvílí přijela Hury Džihan Sultan, proto jsem tu. Konečně. Nespouštěj ji z očí. Máš dobrou náladu. Jan Fida mi sdělila novinku. Hury Džihan Sultan už přijela. Teď bude teprve veselo. Nechtěla bych být v kůži prince Bejazida. Přeji ti krásné ráno. Chyběla mi rána, kdy se probouzíme vedle vás. A mě večery, kdy s tebou usínám. Po dlouhé době jsem se konečně vyspala takhle do růžova. Měla jsem ohromnou radost, že tě jeho výsost jmenovala velkovezírem. Ale také jsem z toho smutná. Jak víš, lidé začali sultána Sulejmana proklínat na každém rohu, kam se podíváš. Nebojte se, sultánko. Myslel jsem na vše. Dřív, než jsem tu funkci přijal, zajistil jsem si přímo u sultána ochranu. To, co říkáš, je černé jak tvé oči. Snad nevěříš všemu, co ti slíbí. Dej si pozor. Neušetřil syna, tak neušetří ani tebe. Nyní nevyhrávají ti, co mají pravdu. Rystem nebude mít klid, dokud nezíská svou funkci. Máte pravdu. Nesmí se už nikdy vyhoupnout zpět. Musíme se ho zbavit natrvalo. Každý den, kdy dýchá, je jako pošpinění památky prince Mustafy. Jak vidím, máte nějaký plán. Vlastně vše souvisí se vším. V této chvíli je Bejazid největší kandidát na trůn. Hirem si jistě přeje jeho. Chraň Bůh, kdyby se výsosti něco stalo. Na trůn nastoupí Bejazid. S takovou by Hirem a Bejazid ovládli naši říši. Rystem by stál po jejich boku. Ale Selim si drží od všech trochu odstup. Nehleď na to, jak se Hirem tváří, to je lež. Jestli se nám podaří Selima ovlivnit a jestli se ocitneme na jeho straně, pak budeme schopni Hirem opravdu ranit. Dále. Princi, přišla ctěná Hury Džihan Sultan. Nechť vejde. Bejazidy. Proč jsi tu, Hury Džihan? Navíc, když jsem přikázal, ať zůstaneš v Kitaji. Co to říkáš, Bejazidy? Nejdřív napíšeš, ať přijedu, a teď mi tu spíláš. O jakém psaní mluvíš? Nemáš právo se takto chovat. Kvůli tomu jsem sem nejezdila. To jsem já nepsal. Tohle není ode mě. Hury Džihan? Sultánko,
Co tu pohledáváš? Proč jsi přijela? Zadrž, matko. Za nic nemůže. Někdo si s námi pohrál. Bejazit bude překvapený, až před sebou uvidí Hurijihan. Brzy dostaneme zprávy. Princi, sultánko, velkovezír Ahmed Paša by s vámi chtěl mluvit. O co se jedná? To opravdu nevím, princi. Přikážete-li, přijde sem. Ne. Já přijdu za ním. Snad nic vážného. A ty nevíš, co ti Paša může chtít? Znám ho jen stažení. Choval se ke mně hezky. I já k němu. Jako velkovezíra vždy upřednostím jeho před Ristemem. Jsem stejného názoru. S velkovezírem je vždy třeba vycházet dobře. Možná, že hledá nového spojence. Nejspíš. Je zřejmé, že nesnáší Ristema stejně jako já. Amásie. Vyslanec rakouského císaře Ogier Gislinde Busbeck. Mocný velký panovníku, ctěný a udatný sultáne Sulejmane Chane. Přijel jsem do vaší říše na přání imperátora Ferdinanda I. Pokud laskavě přijmete naše dary, budeme tím poctěni. Nyní nám sděl, co císař Ferdinand od našeho panovníka požaduje. Pokud by váš ctěný vladař věnoval našemu imperátorovi Sedmihradsko, pak by vám každý rok byly zasílány odpovídající štědré dary. Vaše vojska tam dříve vstoupila. Avšak po prolití spousty krve se zase stáhla. Co jste nezískali bojem? Chcete teď získat dary? Pak byste měli dát uherské území, které okupujete, zpátky zápolskému. Co pak nám císař píše? Císař přichází s nejlepšími úmysly a uctivě vás žádá o nastolení trvalého míru. Z tohoto důvodu však nejdříve požaduje, aby území Rakouska opustili všichni vojáci a zbojníci, kteří zde plení zem. Dobrá. Dokud rakouský císař nevrátí zápolskému území, na které má právo, klid a mír nebude. Dám mu ale ultimátum 6 měsíců, aby přišel k rozumu. Po dobu těchto 6 měsíců nebude naše vojsko rakouské území okupovat. Sultán byl dnes nadmíru vstřícný. Velectěný princi. Buď vítán, Pašo. Bylo to velmi těžké tažení. Ano, to bylo, princi. Přestože jednání se Safavidy pokračují, tažení již skončilo. Sultán zůstal v Amásii, ale brzy se vrátí do sídla. Výborně. Hodně si mě podpořil, Pašo. Jeho výsost i já jsme s tebou byli nadmíru spokojeni. Konečně je tento post v dobrých rukou. Je mi velkou ctí, princi. Můj vnitřní hlas mi říká, že si spolu budeme rozumět. Doufám, že se nemýlím. A rozhodně ne. Poslední události byly velkou lekcí. Jako státní úředník vidím budoucnost dynastie v rukou prince, který není útočný, je jako vy dobře vychován a vždy je věrný jeho výsosti. Tvůj názor mě těší.
Ale nebude to jednoduché. Prince Bejazit je hodně silný soupeř. Abyste vyhrál, je třeba zvážit všechny možnosti. Jaké možnosti máš na mysli? V Rumélii se objevil falešný Mustafa. Prý prohlašuje, že je princ Mustafa a že jeho smrt byla lež. Má davy přívrženců. Sultán je přikázal okamžitě potlačit. Tento úkol připadne zástupci, tudíž princi Bejazidovi. Co mi tím chceš říct? Chci říct, že tato vzpoura může být pro prince Bejazida zkouškou, princi. Víme, že tohle téma ho dráždí. Bude používat spíše city. Bejazid je prchlivý. Jedna bez rozvahy. Já naopak všechno promýšlím. Pak teprve jednám. To je jedna z významných vlastností, kterou by následník měl oblíbat. Co pak to? Který vítr tě sem přivál? Byla jsem překvapená, že jsi tu. Dlouho se mi ani nenapsala. Přišla jsem projevit soustrast. Nebo nemáte radost, že mě vidíte? To víš, že máma. Chyběla jsi mi. Dobře, že jsi tady. Musíme toho dost probrat. Zajisté. Ale teď, pokud dovolíte, ráda bych odešla. Cesta byla dlouhá, potřebuji si odpočinout. Také bych ráda navštívila Máhidevran Sultan, pokud to bude možné. Dobře. Jak budeš chtít? Sultánko. Ta Hurijihan má něco za lubem. Dám si pozor. Když vydrží Hurijihan mlčet, nikdo se nic nedozví. Řekne, že jela za Fatmou sultan. Nikdo se o tom nesmí dozvědět, jinak je konec. Všichni by mluvili jen o sňatku. Dozvěděl by se to i sultán. Musíme jej udržet v tajnosti. Hurijihan musí hned odjet do Kitáje. A jak umlčíme toho, kdo psal ten dopis? Věděl to Rystem Smihrimach. Že by o tom mluvili a někdo je slyšel? A co třeba Lala Mustafa? To by neudělal. Nedovolil by si. A navíc, to byl on, kdo mě varoval, aby Hurijihan zůstala v Kitáji. Na jeho radu jsem poslal to psaní. Je zřejmé, že ho někdo ukradl. Selim. To není možné. To je vážně nesmysl. Jak ho znám, hned by s tím za mnou přišel. Nebuď si tím tak jistá. Selim má cíl. Já od něj čekám cokoliv. Musíš Selima respektovat. Je čas ukončit nevraživost, co k němu chováš. Už dávno se mělo něco dít. Stalo se, co jsem říkala. Hirem Sultan se snaží celou tu věc utajit. To už není možné, Nurbanu. Jsem si jistý, že teď probírají možnosti. Asi musíme jednat rychle. Tak o tom napíšeme jeho výsosti. Ne, Nurbanu. Jeho výsost to nesmí vědět ode mě. Navíc si nejsem jistý, zda tímto Bejazida předběhnu. No tak, Selime. Není času na zbyt. Teď je řada na nás. Sultán zabil své dítě před vašima očima. Další zemřelo žalem. Nedivím se, co Mihry Nisa udělala. Chraň Bůh, kdybych o vás přišla, pak bych neváhala a udělala to samé. Fahrije, sleduj Hurijihan na každém kroku. Kdyby chtěla udělat chybu, zabraní v tom. Jak přikazujete?
Není konec. Není konec. Tolikrát za život jsem tě už proklila, že ti Bůh znovu nadělil žal ze ztráty dítěte. Jednou se usmažíš v pekle. To v pekli je totiž tvé místo. A ty se v něm budeš smažit, sežehnou tě pekelné plameny a ty v nich zaživa uhoříš. Usmažíš se v pekle. Sultánko! Ty si nezasloužíš žít. Usmažíš se. Sultánko, nedělejte to. Ještě máš dva syny. Modlím se k Bohu, aby spolu byli nepřáteli na nože. Ať jsou na nože a dostanou se v nelibost jeho výsosti. Tohle ti přeji. Nechť prožiješ tisíckrát větší bolest, než jsem musela prožít já sama. Slyšíš mě, Hyrem? Ten, koho máš ráda, ten, koho miluješ, sultán Sulejman je hnusný vrah. Je to zvrhlý vrah dětí. Ani na chvíli nedoufej, že ušetří ty tvoje. Rozumíš tomu konečně? Jsi štěstím bez sebe. Nemám snad pravdu? Kde pak, Pašo? To ne. Zřejmě mě špatně znáte. Ctěný velkovezír vás očekává, Pašo. Co pak, Pašo? Chtěl jsi mě prý vidět. Nevíš-li, máš před sebou velkovezíra. Nechceš-li se chovat uctivě, budeš potrestán. A jak vidno, ctěný Pašo se stal mým nepřítelem. O nepřátele nouzi nemáš. Já mezi ně nechci být počítán. Teď si seber věci a opust palác. Uvědomuješ si, co říkáš, Pašo? Taková drzost. Ty odporuješ mým příkazům. Kde pak, Pašo? Jak bych mohl? Ale zástupce trůnu, princ a sultánka chtějí, abych zůstal. Podstatné je, co chce jeho výsost. Než se vrátí zpět, nejenže nebudeš mít žádnou funkci, ale budeš daleko od paláce. A teď buď to odejdeš sám, nebo budu muset dát příkaz svým agům. To místo, jež si okoupil, bylo a bude moje. A nepotrvá dlouho, opět jej zaujmu já. A prvním příkazem bude setnutí tvé hlavy. Nevykřikuj víc, než můžeš, Pašo. Nežli si uvědomíš, co se děje, budeš bez hlavy ty sám. Teď mi zmiz z očí. Ať tě tu už nevidím. Sultánko, kéž by zůstala Mahidevrana.
Ale po těch posledních událostech se to nehodí. Když budeš dál, bude to lepší. Ano, máš pravdu, sultánko. Musím být v Bursě. Vedle svého nebohého synka a svého vnuka. Buďte po boku Nergis Šach Sultan. Ona je na světě tou jedinou ceností, kterou nám neboštík prince zanechal. Bude vám navždy velkou oporou. To je na princovu hrobku. Děkuji ti za syna. Vím, že má prokletí nenechají Hirem už nikdy na pokoji. Vy tu všichni také dělejte, co jen můžete. Gilfem. Přeji vám šťastnou cestu. O jejich prokletích mluví celý harem. Nechci na ně ani pomyslet. Však nemysli. Od chvíle, co jsem přišla do paláce, nic dobrého nikdy neřekla. Odjíždí. Už ani není možné, aby se vrátila. Matko, přemýšlela jsi nějak o pozici pro Rystema Pašu? Pak, Mihrimach. Sultánko. Už dlouho jste nenapsala ani řádek jeho výsosti. Nezajímáte se, jak se mu daří? Vůbec nemám náladu mu psát. Natož, aby on měl náladu odepsat. Stále se vzpamatovává z rozhodnutí o smrti syna. Nemůže se s tím vyrovnat. Džihangir mu také odešel. Zemřel. Už nikdy nebude nic, jak bývávalo. Ani já, ani on. Nakonec ale zvítězí láska, sultánko. Tolik let tomu tak bylo. Princi, Rystem Paša čeká na přijetí. Ať vejde. Princi, přicházím rovnou od velkovezíra Ahmeda Paši. Přikázal mi hned opustit palác. Vím o tom, Rysteme Pašo. A vy to dopustíte, princi? Sotva opustím palác, všichni zráci se na mě vrhnou. Jeho výsost to tak chce. Je jasné, že se stále zlobí. Radši na sebe nepřitahuji zbytečně pozornost. Neměj obavy, dám ti jako posily víc stráží. Také budou přijata opatření na tvoji ochranu.
Řekni seržantu Husejnovi, ať přijde. Říká se, že byli tajně oddáni, že jsou dlouho svoji. Tedy ti ale museli mít odvahu. Přesně tohle jsem si říkala taky. O čem si to povídáte? O ničem, sultánko. Tak se pochlubte. Jen si povídáme, sultánko. Když se nechala oddat za prince Bejazida, musí mít odvahu. Bože, ochraňuji před hněvem jeho výsosti a Ahirem sultán. Výborně, Janfili. Dobrá práce. Uvidíme, jak to utají tentokrát. Podívej nahoře, Džiana. Tichá voda, břehy mele, jak se říká. Zřejmě bude mít co dočinění s Hirem sultán. Divné je, jak to mohli tak dlouho tajit. Bejazid to asi takto rozhodl. Oprávněně se bál, že by z toho mohli mít velké problémy. A kdo vlastně jejich velké tajemství odhalil a prozradil? To jsem nechtěla, Risteme. Matka je bezmocná. Otcův příkaz nesmí zpochybnit. Já tomu rozumím, Mihrimach. Dále. Sultánko. Vše je nachystáno. Pojedeme do Bejkozu. Přivedl jsem i svoje stráže. Zároveň máme posily, které poslal princ Bejazid. Děkuji, synane. Tvá přítomnost mi pomáhá. Já počkám. Sultánko? Hirem sultán už nemá zcela zdravý úsudek. Co bude dál, je na nás. Nezapomeňte, pokud nebudu znovu velkovezírem, není možné, aby na trůn nastoupil princ Bejazid. Sokolu nedověřujte. Ahmed Paša si ho již teď schoval pod svá křídla. Myslíš, že Hury Džihan přivedli oni? Udělají vše proto, aby prince Bejazida podrazili. Nebojte se. Dokud budu mezi živými, nikdo vám nemůže ublížit. Proč si tajila sňatek s Bejazidem? Mám se to dozvídat od konkubín? Tak už to tedy vědí. Hury Džihan. Bejazid to chtěl, sultánko. A měl pravdu. Vždyť to bylo na jeho ochranu. Bejazid je pro mě vším. Bude-li třeba, položím za něj život. Ani na chvíli bych neváhala. Hiremina zloba, nenávist, ani to pro tebe nic neznamená. Hirem sultán o tom dávno ví. Celá ta léta. Stejně jako já, v zájmu princova dobra nepromluvila. Dále? Sultánko? Zjistila jsem, kdo v harému vyzradil ten sňatek. Janfed Hatun. Kalfa od Nurbanu sultán. Sultánko, omluvte mě. Výborně, Janfedo, a později se dohodneme na dalším postupu. A také pak zajdeš za Gazanferem, ano? Mluvila jsi s princem Selimem a neměl... Nurbanu Hatun! Okamžitě pojď sem.
Ano, sultánko? Kdo si myslíš, že jsi Hatun? Kdo jsi, že si o mě dovoluješ šířit tyhle pomluvy? Co si to dovoluješ? Mé jméno je Nurbanu. Nurbanu Sultan. Jsem princova oblíbenkyně. Matka 4 dětí. Tak se mnou nebudete mluvit. Dej si na mě pozor. Co 4? Ani 14 dětí by ti nepomohlo, jsi otrokyně. A to se nikdy nezmění. A nyní mi i hned podej vysvětlení. Nechápu, o čem to mluvíte, sultánko. Já jsem nikoho nepomlouvala. Já ne. Jestli myslíte to, co se o vás říká... Ano, slyšela jsem to. Vpravdě velká odvaha. Doufám, že se to jeho výsost nedost... Ta opovážlivost! Tedy, kdo myslíš, že si se mnou dovolíš tak to mluvit? Buridžiana! To stačí, přestaň! Sultánko? Jdi k sobě! Horidžihana. Jděte si po svém. Jsi v pořádku? Nevšimej si jí. Vím, že s tím nemáš nic společného. Jak bys také mohla? Je podrážděná. Neví, co si má počít. Vrať se k sobě. Za tu facku mi zaplatí. Ukaž jí, zač je toho loket. Tvá komnata. Kdybys něco potřeboval, přede dveřmi jsou stráže. Jak hluboko jsem to klesl. Já ti vyrvu plice. Už mi nikam neutečeš, jste mi pašo. Už tady nemáš prince. Uvidíme, co uděláš. Agové!
Zastaněte! Ristame! Tvůj bratr! Pusťte mého bratra! Složte hned zbraně! Ristame! Složte je! A z cesty! Tak ohněte! Ustup! Ustupte! Syna Nepašeho a znovu si mu uvěřil. Bránil si ho. Udělal si chybu. Ať Agové složí zbraně. Dělej! Bratře, odhoďte je. No tak! Salime! Já věděl, že jsi to udělal ty. Ukradl si psaní, pak si napsal další a poslal ho do Kytáje. A vyhlásil to do všech stran. Co to mluvíš? Nezapírej. Jestli myslíš sňatek z Hury Džihan, ano. Slyšel jsem to. Udělal si hroznou chybu. Ale tak to mě obviňovat nebudeš. Nejsem tvůj jediný nepřítel. Já vím, že mi lžeš. Dost! Bejazide! No tak, dej mi bratra. No tak. Dělej. Ristame, dobře se dívej. Ta smrt je taky tvé dílo. Nedělej to! Bratře! Ne! Syna, ne! O mém sňatku z Hury Džihan. Všem povyprávěl Selim tak, jak jsem předpokládal. Já jsem ti to říkal. Tvůj bratr udělal chybu. Je si toho vědom. Ale jak takovou věc můžeš použít jako nástroj své hry? Vy nejste nepřátelé. Takže ty si o tom všem také věděla a tajila to. Stejnou chybu udělal i princ Mustafa. Viděl si konec. Nechápeš, proč jsem to dělala? Co na tom záleží? Hlavní tady je, že Bejazid se provinil a ty se z toho účastnila. Sultán se o tom rozhodně dozví. Opovaž se!
Nikdy se o tom nesmí dozvědět, o to se postarám. A ty pomlčíš taky, chlapče, budeš mi přísahat. Zbytečná námaha, matko. Místo toho, aby se proti mně postavil jako muž, raději se bude chovat jako nějaká klevetnice. Selim svůj stín nepřekročí. Bejazide! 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 Ne! To stačí, Selime. Zbal si svůj harem a vypadni z paláce. Já už tě tady nechci. Bejazide! Odejdi, matko! Přikazuji to. Selime? Selime! Selime, počkej. On se uklidní. Všechno vyřešíme. Svého času si mi něco přislíbila. Že mě nenecháš samotného. Dostojíš svému slibu nebo ne? Selime, prosím, teď není správná doba. Ne, je ta správná doba. Tak mi odpověz. Dodržíš svůj slib nebo ne? Když jsem ti to slíbila, byli jsme ve válce proti Mustafovi. Teď stojíš proti bratrovi. Jste mý synové. A dokud já budu žít, nebudete spolu bojovat. Jeden druhému neublížíte. Já vám to nedovolím. To... Svou odpověď jsem dostal. To stačí. Zbytečně se nenamáhej. Otevři. Tvoj princi? Byl jsi za mnou s jistým návrhem, Pašo. Souhlasím. Vzpoura v Rumélii prověří Bejazidovy schopnosti.